Svět byl tak uchvácen tím, co Superman dovede, že nikdo neřešil, kam až dokáže zajít. To ten bastard sem na zemi přitáhl válku. Mnoho lidí ovšem Supermana považuje za hrdinu. Ale on není žádný hrdina. Byli zmanipulováni. Je třeba ho zničit. Ale on se proti nám přece neobrátil. Zatím ne. Aby stanuli proti sobě. Batman versus Superman. Bude to největší souboj v dějinách světa. Úsvit spravedlnosti. V neděli večer na Nova Cinema.